Na pražském magistrátu se poprvé sešel výbor pro infrastrukturu, technickou vybavenost a životní prostředí. Mezi tisky, které byly projednány, byly například vysoutěžení velkoobjemových kontejnerů nebo oprava komunikací v Suchdole po opravě sítí. Je to v celé lokalitě Budovce, takže je to akce za necelých 50 milionů korun, opravdu velká akce, myslím, že to tomu Suchdolu hodně pomůže. Ožehavým tématem, které nebylo původně zařazeno do programu výboru, bylo nakládání s plastovým odpadem. Kolem 50% tříděného plastu totiž končí na skládkách. Tato situace vznikla hlavně kvůli zákazu Číny, která přestala tuto komoditu před jedním rokem odebírat. Já si myslím, že bychom měli více diskutovat se společností Pražské služby, která už nyní je ve 100% vlastnictví města. Myslím, že je potřeba s nima diskutovat, co s tím plastem, který je zbytkový. Protože to, co se vytřídí, to jsou folie, petláhve, tak ty se odešlou na další zpracování, je to asi 30% toho plastového odpadu. Nepříznivé situaci nahrává i ekonomický faktor. Svoz plastu na běžnou skládku je zhruba dvakrát levnější než odvoz do spalovny. Domnívám se, že to, co tady padlo, že bychom měli začít říkat Pražanům postupně pravdu o tom, že ne veškerý vytříděný plast skončí doopravdy jako druhotně zpracován a že je to poměrně menší část. Podle Jany Plamínkové bude nevyhnutelné i zvýšení poplatku za svoz a zneškodňování odpadu. Jeho objem totiž každý rok narůstá a poplatky jsou už 13 let pořád stejné. V současné době doplácí pražský magistrát za tyto služby kolem 250 milionů korun ročně. David Vilček, Televize Praha.